ale stejně pomyšlení, že ji tady nechávám. A navíc v tom, víš, jak se bude trápit. A co? Pro nás to snad bude lehký? Zvykat si zas na nový ženský. Ty chudáčku, ty cyklistka, chváli mi dobytku. Tak on mě prý bude litovat, až budu s jinou v posteli. A ty mě taky budeš litovat, až budeš v posteli s jinou. Já si to mě vůbec A o kterou byste měl? Prosím, pěkně relevantní zájem. A smím-li se tak věcně zeptat? Tak podívejte, myslel jsem, že byste si chtěl nejdříve uplatnit tu starší. Ano. Ne? I když věkový rozdíl mezi nimi je prakticky zanedbatelný a jsme nezískám prakticky žádný, že? Takže ta mladší. Ta mladší, kde mě dala víte, život je krásný a trouba každý, kdo nemá odvahu ho znovu počít.